mu za ten beat, díky němu můžu mít lepší život, co nedusí jak igelit. Chvílemi jsem nechtěl dělat nic, už vůbec ne hit. Nakonec je tu mixtape od tvojí kapely, snad se mi podaří to ucelit. Dát ti desku, co přechčije všechny rapery, makety, co mě serou jenom tím, že žijou. Zdá se mi, nemám čas a nervy na život a záseky. Spaste ty sloky, co zněly 5 let zpátky líp, a ty rýmy, co vystřídalo teď je násilí. Beaty, co tě donutili zůstat v klubu díl, se nevrací, asi vkus DJs musel jít pryč. Každopádně sága IF nekončí, naše crew ti dává, nebere a neprosí tě o nic. Tak dík a posílej to dál, salutuj pro naši 4. desku, co přijde hrdě jako generál.